Dneska vám ukážu, jak vyrobím toto zábradlí. Jak vidíte, tady. Tak mi tady chybí zábradlí. Mám tady nějaký zbytky od minule terasy. A nejsou úplně rovný, protože tady jsou od loňska, ale musím si s tím tady nějak poradit. Tak jdem na to. Chudé vrtule, no. To povídá, že poslední slovo, tak kdo v těchto věcech, která přece
až do 27. září v Kaufland. Jo, v podnikání vám pořád něco dochází. Štěstí nedojde nikdy. Data. S tarify přijdete. Když s dětmi vyrazíte na kolo, když se stanete...
Yeah.
Tím návrhem je, moc tě zvonil telefon a všichni to chtěli. Věkový rozdíl mezi váma je malej. Co mi tam dali do toho, no, těžko říct. Ale dárečky dostávám rád. A co se... Tak, nejprve jsem si na hrubou udělal kříže a teďka jsem si obkreslil vlastně, kde se to protíná, abych to mohl udělat přeplátování. Ještě zafrézujem tady ty hranky, aby to vypadalo pěkně. Až to bude hotový. Stejným způsobem už jenom ty ostatní.
dneska počasí nic moc. Ale dá se nic dělat. Musíme to dodělat. Ještě mi tady chybí tohle pole. Tamhle něco vymyslet. A tamhle ty kříže udělám ještě. Ale je tady krásně. Yes. Pokud se vám video líbilo a chcete vidět další videa, tak dejte odběr, uděláte mi tím radost, nebo like, koukněte na ostatní videa. A pokud vás něco zajímá, napište mi to do komentářů. Pokud budu vědět, tak vám odpovím. Tak se mějte. Čau.